Až si budete kupovat tyhle ty kozy, zase si kupte ty nejlevnější, který budete v tom Globusu, Baumaxu, Baumarktu nebo kde mít. Ale je dobrý, když se jim dá měnit vejška. Myslím to vážně, je to fakt velice užitečná pomůcka. Nescénal jsem tady nižší židly, zase jí posadit na ty bobíky už je málo, takže musím vycházet z té židle a já bych tu odrazku určitě potřeboval vejš, než jí mám teď. Já bych ji potřeboval tady někde, je to o pár čísel, ale no, musel bych to podkládat. Pojďte prosím co nejblíž k té odrazní desce. Jo, zase běžný moment, mladá slečna vyukaná, vy tam začnete cpát tu desku, teď ještě tady někde, proč mi cpete ten polystyren na ty prsa? No, protože potřebuji světlo, jsou jako její prsa ukradený, ale já tam potřebuju tu desku dostat, že jo. Takže zase dopředu všechno těm lidičkám vysvětlit, proč jim tam ubližujete vlastně. Vzdálenost toho světla od modelu. Platí tady dvě poučky, z kterých byste měli vycházet a které opravdu fungujou. Jak jsem říkal, světla ubývá a přibývá se čtvrcem vzdálenosti. Čili pokud já to světlo dám hodně blízko tomu modelu, tak tady stačí 10-15 cm se mi pohne dopředu dozadu a je tam úplně jiná expozice. Toho světla buď hodně ubyde, nebo hodně přibyde. Pokud ho mám relativně daleko, tak těch 10-15 cm nehraje roli. Tam ten úbytek, příbytek je hezký slovo, tak je poměrně zanedbatelný. A vždycky je něco za něco. Pokud máte měkký zdroj světla, čím bude dál od modelu, tím víc se z něj stává světlo bodový. Pokud by ta místnost byla černá a já s tím softboxem odešel až na druhou stranu, tak z něj mám v podstatě bodový reflektor. Ale, tady je to ale, že ta místnost je bílá, takže i když s něj odejdu dozadu, tak to světlo se mi odrazí a stejně sem přijde měkký. Vždycky musíte počítat s tím, co je kolem a od čeho se to bude odrážet. Tohle všechno funguje.